už jsme v panenském týnce, no vám chci, já už jsem byl otestovaný, tamhle má žena, teď ti otestovali. A nemyslel jsem, že se někdy dožiju toho, že se budu na závodech testovat na koronavirus a budu tady chodit v respirátorech, takže to je šílený. Ale my jedeme, protože Fekux přijel pozdě a nestíháme. Máme zase první trénink, já jsem to teď samozřejmě ještě i neznám, takže jsem to tam asi zahabroval, úplně nevím, teď jsem z toho byl zmatený. Ale vypadá to, že auto funguje super, takže musím se nám přetrať. Máme teď hoďku a odpoledne hoďku, takže doufám, že si hodně zajezdíme, že bude sranda. Já jsem zatím spokojený a akorát tu trať se naučím. Fikux jezdil, zdívá se s autem a ten začátek takový nic moc. Já jsem vůbec nenatáčel, protože jsem čekal ve frontě na technickou přejmu, kterou jsem nesím. A potom už Fikux říkal, že je to dobrý, ale už je tady. Jak se ti jezdilo? Je dobře, a ty jedeš jak pán? Ne, já jsem to posral. Já jsem viděl, no. Poslední si najel blbě do předposlední kuželky. No, já jsem to si tam ztratil. Ale jede to dobře, ale jinak jo, jako. Jo, v pohodě. Mně se jezdí jaký dobře. A jak to vypadalo zvenku? Docela rychle, no. Tak dobrý. A ještě bych možná, kolik si jel teď kontlak? Teď je tam asi 1,5, můžeš tam dát jedničku. Já bych dal míň ještě, no. Máš to tady nebo je to tam? Nemám, je to tam na kompresor. Tak já ti to pak upustím. Tak mi to upusti, kuksi. Počasí krásný, svítí sluníčko, jsme na letišti, takže samozřejmě fouká vítr, ale důležitý je, že neprší. Tak nějak už tu trať, jakoby asi umím, snad, vždycky se tam tak na tom konci zamýšlím, ten začátek je v pohodě. Na začátku menší problém, já buď k té koželce přejdu moc rychle a pak od ní vlastně pomalu odjíždím, nebo k ní přejdu pomalu a rychle od ní odjedu, takže to si teď budu trénovat a další věc je, celý jsem to vlastně jezdil na trojku, a teď bych to chtěl vyzkoušet, jestli by to šlo projet na dvojku, nechám si změřit oba dva ty časy, abych věděl, ale prostě jak říkám, no tady já mám zavařenec, takže s tím zavařencem tam to hodně prohoříš a kdyby byl samosvor, tak by to bylo lepší, bylo by to rychlejší, takže no tady to ve finále moc nevymyslíš, ale jinak auto funguje perfektně, já jsem rád. My jsme to vytáhli vyzkoušet, otestovat. Teď tady čekám na technické přejímky, zas a znova. A měli jsme tady menší spršku a měl by kolem druhý trošku pršet. Uvidíme, jak to dopadne. Mezi druhou a třetí, my máme o 2 hodiny ještě tréninky a pak máme nějak, nevím, v kolik, asi v 5 měřený kola. Takže se ještě zajezdíme. Já jsem za ten první trénink odjel 5 kol, takže v pohodě, já jsem spokojený. Teď jezdí vlastně Fikux a podíváme se, já ho nevidím. Ne, tak teď nejezdí Fikux. Fikux vlastně stojí za mnou a čeká na technickou přejímku. Takže jsem zvědavý, co se stane, až tam Fikux dá ty vestlejky, ty semisliky. Ten celý jezdí na jedničku, vychází mu to docela dobře, je to docela rychlý, já jsem moc neměl čas na něj koukat, protože jsem tady furt něco řešil, tak snad teď odpoledne se na něj na chvíli podívám. Thank you.
máme Edix 5, kabinetický pokový auta, malý Miaty, za ně jsme rádi, jsou tady. A mě nezbývá než tu parádou, na kterou čekám, a to vydá hodně svou. Všem moc poděkujeme, že jste přijeli, a nechápete všem našim závodníkům, že si sem udělali cestu, že jsem přijeli. Hej, ty jdeš závod? Já jsem si k tobě chtěl sednout, to už bych tu nestihl. Hodně štěstí. Fikux jde první závod. Gymkany, jak dopadne? Cítí dobře. Jak se cítíš před svým prvním závodem Gymkany? Dobře, ale nechci být poslední. Ale zapálit už to umím, to jsem se dneska naučil. Teď? Ale jak dopadne táta? Dobře. Tak jo. Bude na YouTube, ty furt natáčíš, koukni na co natáčí, natoč na co natáčí. Ty máš dobrou kameru. Na to a na tohle. No. Tak hodně štěstí. Malý YouTuber, dík. Jdem na to, ale... Já jsem tě vždycky jako natáčel, jak jsi vyhrával, tak jsem si říkal, že jednou natočím, jak prohraješ. Jupi! Ne, tak... Úplně studený předek a přijel jsem tam a jenom se to hrnulo po předku. No Alex říkal, že to furt jak vypadá skoro jako ten Amateur Cup. No, teď jo. Jakoby... Potřeba, oni za to můžou, oni mě rozhodili. Přišli mi tam povídat nějaký páchorky, tyhle. A já přijedu do zatáčky, ale věděl jsem, co mám dělat. A oni za toho přišli v té zatáčce, jo? No, přesně tak. Dobrý, no. No, teď ti odečte čaj na těch 5 vteřin. Co? Na to čekání totiž. Studený předek. Oni tady jsou kluci, tady je dílo a jsou za tátou. No, tak ale je. Je nejlepší. Tak, Fikus to má za sebou, na první závod to vůbec nebylo špatný, 9. místo. Já si myslím, že super, na auto, který měl poprvý a za mě paráda. No, teď si to jdu odbít já dvě měřený kolečka a pak pojedem domů. Jsme tady z toho vyfoukaný, fouká tady celý den obrovský vítr. Ale dobrý, paráda, auto maká. Škoda jenom je, že pojedeš jedno kolo, a pak čekáš, když odjedou všichni, aby se odjel druhý kolo, takže problém udržet zahřátý pneumatiky, no. To bohužel s tím nic neuděláme. Já nechci slyšet jména, chci slyšet jenom jako kolik jich je.
dva. Máme dva ještě po 40. Po 40 takhle. Já bych ještě nevěděl, že Petr Týžovi něco rád řekl. Dříve jste šli někdo okolo jeho auta. A viděli jste, že Petr má fantastickou ruční brzdu. Ta ruční brzda je do toho. A proto tak Petr asi rád brzdí a zamítá. A to se mi tam nějak tak líbí. A jak se ti dneska líbily závody? Libový, jo? Mm-mm. A pojedeš příště? Tak čau. Ještě to má tak? Na, to je půl na půl? Jo. Hmm.